co to je za dobré pivo? Ajajaj, ale to je nějaký ze západního Německa. Ze západního Německa, tady jsme dostali, ale co to pije západní Němec? Kamprinus. Co to je? Kvalitet. Kvalitet, bír. Tady, a tady malý semínko německý. Tady německý semínko, tady český semínko, čechy semínko a tady německý. Kuk, Frony, Vasis Noyes, co si myslíš o tvým tatínkovi? Co si myslíš? Jo, nic, jenom nafukuješ tvářičky, jo? Ty hedevanus. Já, genau. Já nevím, já tomu nerozumím. A co si myslíš ty o tvým tatínkovi? Jo, aha. Terko, ukaž, jak tancuješ. Ukaž, jak tancuje. A zadečkem. A zadečkem, ukaž. Je tanečnice z Lučnice. Tak takhle vypadá oldies party pro juniorky. Oldies party, jo, takhle tancuješ, jo. Takhle, no pěkně. To víš. Ty víš, že tady máš beste onkela Kuliho, viď? Jo, Terka taky tančí. Aha, no to jsou tanečnice z Lučnice. Aha. No. A tady ten za všechno může. To je on. Mého srdce šampion.